Vítejte v Ústeckém kraji. V kraji, který na vás dýchne svou rozmanitostí, svou krásou, svým tajemnem a také historií. Znáte svůj kraj? Víte, jaké památky zde můžete vidět? Co nám naši předkové vzácného zde zanechali? Nejenom na tyto otázky pojďme nalézt odpovědi. Památná hora Říp patří mezi několik nejvýznamnějších míst a trvalých symbolů naší národní historie. Vztahuje se k ní základní pověst o příchodu našich prapředků do země a každý správný Čech by měl alespoň jednou za život na tuto horu vystoupit. Další národní kulturní památku nalezneme ve Stadicích. Místo je známé především pověstí o Přemyslu Oráčovi. Podle legendy byl z pole nedaleko odtud povolán na český trůn kněžnou Libuší Přemysl Oráč. Stadicemi prochází několik turistických tras a cyklostezka. Oldřichův dub patří k našim nejznámějším památným stromům. Roste v severní části obce Peruc pod zámkem nad Potůčkem a vydatným pramenem. Oldřichův dub je spojen s českými dějinami, objevuje se již v Dalimilově kronice. Podle pověsti potkal zde přemyslovský kníže Oldřich Boženu. Mezinárodní památky patří i zámek v Ploskovicích. Ten nechala vystavět jako letní rezidenci velkovévodkyně Anna Marie Františka Toskánská v první čtvrtině 18. století. Romantická stavba posloužila již několikrát českým i zahraničním filmařům k natáčení několika filmů. Své krásy nabízí i zámek Duchcov. Jde o barokní zámek s klasicistní úpravou z počátku 19. století. A také zde nalezneme řadu unikátů i zajímavostí. Mezi lety 1785 a 1798 zde jako knihovník působil Giacomo Casanova, který zde i zemřel. Opomenout nemůžeme ani francouzskou zahradu s bazény, vodotrysky, bohatě osázenými, ornamentálně řešenými záhony a množstvím mytologických soch z dílny Matyáše Brauna. Necelých 6 kilometrů od Duchcova leží Osek a jeho dominanta, cisterciácký klášter. Ten vznikl kolem roku 1206. Barokní rozkvět je datován do let 1712 až 1718, kdy klášter změnil svou podobu do té dnešní. Františkánský klášter 14 svatých pomocníků v Kadani, jakožto komunita řeholníků, existoval v letech 1473 až 1950. Kostel patří svou architekturou, malbami a oltáři mezi nejvýznamnější památky pozdní gotiky a renesance nejen v litoměřické diecézi, ale i v kontextu celého regionu Krušnohoří a Saska. Putování po vybraných národních kulturních památkách zakončíme v Mostě u kostela Nanebevzetí Panny Marie. Jde o pozdně gotický chrám, který byl vystavěn v letech 1517 až 1550 po požáru města v roce 1515. Proslulost získal především v roce 1975, kdy byl přesunut po kolejích o 841 metrů, aby byl zachráněn z města, které bylo srovnáno se zemí kvůli těžbě uhlí. V Ústeckém kraji nalezneme velké množství památek. O národních jsme před pár okamžiky hovořili, ale při našem putování nacházíme další místa, která vás lákají k návštěvě a k poznání. Kulturní památka, která každého láká, je hrad Házenburg. Jde o zdaleka viditelnou zříceninu gotického hradu u vsi Klapí, nedaleko Libochovic. Hrad byl sídlem rodu Zajíců od roku 1335 do roku 1558, kdy pozbyl významu, jako v té době i ostatní hrady. Po opuštění spustl a až v době romantismu se stal předmětem zájmu českých romantiků, jako například Karla Hynka Máchy či Svatopluka Čecha. Za další unikátní zříceninou hradu se musíme vypravit do Šluknovského výběžku. Tolštejn je zřícenina středověkého hradu na severní straně Lužických hor přibližně 7 km od města Varnsdorf. Gotický hrad je volně přístupný. Nachází se zde skalní vyhlídka, umožňující pohled na území Čech a Saska. Mezi nejlépe dochované hradní zříceniny v České republice patří hrad Střekov. Ten tvoří výraznou dominantu a symbol města Ústí nad Labem. Z hradu je velmi krásná vyhlídka na celé údolí Labe a město Ústí. Pod hradem se nachází zdymadlo Střekov, označované jako Střekovská přehrada či jez, která je posledním zdymadlem na Labi před Severním mořem. Vodní dílo bylo vybudováno v letech 1923 až 1936.
A z Ústecka se nyní přesouváme na Mostecko, konkrétně k zámku Jezeří. Ten se postupně opravuje, je otevřený veřejnosti, některé místnosti jsou vybaveny dobovým nábytkem a přibližují tak život šlechty v 18. století. A z Jezeří zpět k řece Labi, konkrétně míříme na návštěvu Děčínského zámku. Ten sloužil jako opěrný bod českého knížectví, ale i jako vojenská pevnost či sídlo několika významných rodů. Mezi návštěvníky Děčínského zámku nalezneme řadu slavných osobností, od evropských panovníků až po umělce. Díky rozsáhlé rekonstrukci se dnes zámku navrací jeho bývalá krása. Návštěvníci se mohou projít bývalým apartmá majitele zámku, potěšit se krásným výhledem na město a nechat se okouzlit neopakovatelnou atmosférou růžové zahrady. Nejsevernější město České republiky Šluknov, po němž získal název i Šluknovský výběžek, se může pyšnit dominantou, zrekonstruovanou budovou renesančního zámku, který se po požáru v roce 1986 opět skví v celé své obnovené kráse. Nechybí prohlídkové okruhy, v jehož rámci jsou pro návštěvníky otevřeny téměř všechny prostory zámku. Rozmanitá a pestrá krajina Ústeckého kraje nabízí i řadu zajímavostí z oblasti historie. A to je i případ křížové cesty v Jiřetíně pod Jedlovou, vede na Křížovou horu nad obcí. Svou zajímavost má i osek, a to v podobě zříceniny hradu Riesenburg. Zřícenina se v průběhu 19. století stala oblíbeným výletním místem, ve 30. letech ji dokonce navštívil i známý romantický básník Karel Hynek Mácha. Barokní zámek Krásný dvůr na Lounsku nabízí přírodní anglický park. V parku bylo postupně postaveno mnoho drobných romantických staveb, které tvoří místní dominanty a rozloha téměř 200 hektarů. Další klenot, konkrétně barokní, nalezneme v centru Rumburku. Loretánská kaple Panny Marie v Rumburku je vyhledávaným místem. Po celý rok se v ambitu a přilehlém klášterním kostele svatého Vavřince konají příležitostné mše svaté, výstavy, koncerty a kulturní akce. Loreta v Rumburku patří mezi jedno z nejdůležitějších barokních poutních míst. Naše společné putování končíme v Teplicích. Zde stojí k zhlédnutí morový sloup Nejsvětější Trojice na zámeckém náměstí. Jde o dílo Matyáše Brauna a kameníka Blimela z roku 1719. Vysoký je 21 metrů. Ústecký kraj vám představil část památek, které na jeho území naleznete, a těší se na vaši návštěvu.